Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry FTL. My pokračujeme v našem putování vesmírem s posádkou, kterou tvoří Pepí, Kanička, Franta, Matíš, Francii. Takže v minulé epizodě jsme dorazili do nového vesmíru, nebo nového vesmíru, do nového sektoru. A nyní se půjdeme podívat, co nás čeká dále. Tak, máme dvě možnosti, kam se přesunout. Jedno je volání o pomoc. A to druhé je neznámý bod, tak pojďme odpovědět na volání o pomoc, když ty bývají často zrádná. Uvidíme, co nás čeká. Takže jsme doletěli do malého pásu asteroidů a nalezli jsme nějakou malou loď, která tak stačí manévrovat tímto polem asteroidů. Volají nás o pomoc, mají poškozené štíty a už neví, jak dlouho budou schopni vydržet. Tak teď máme dvě možnosti, buď to můžeme zkusit rozšířit naše štíty a jejich loď do těch našich schovat a vyvést si tak z pole asteroidů, anebo se na to vykašlat a neriskovat naši loď. Pojďme to zkusit schválně, zdali se to povede. A snažili jsme se, co to šlo, ale nakonec se to nepovedlo a jejich loď byla zničena. Alespoň se nám podařilo z toho vraku získat 15 skrep, což není úplně nejhorší, ale tak škoda. Pojďme dál. Tak, pojďme sem. A narazili jsme na loď Mantis. Zdá se, že si nás nevšimli a no, nemusíme zbytečně provokovat nepřátelské lodě, že? Tak nepozorovaní proklouznout, protože i když přemýšlím, že bychom mohli, ale ne, nebudeme si zbytečně dělat nepřátelé, ale vidíte, stejně se nám to nepovedlo. Jejich loď si nás všimla a nabíjejí zbraně. Tak, všichni jsou na pozicích, ano, pojďme nabít zbraně rychle. Dříve než se to povede jim, což asi se nám nepodaří, a máme nabit těžký laser. Tak, máme nabit to všechno. Laserem zautočíme na štíty, tím je vyřadíme. Pak použijeme dávku z burst laseru a nakonec raketu na zbraňové systémy. Tak, výborně, to se podařilo, skvělý útok. Těžký laser na podporu života. Zbraně opravili, tak je rychle zničíme a to už nepřežili. Skvěle. Jedna raketa, takže jsme si doplnili zásoby, to co jsme vystřelili. Jeden dron, 29 scrap, což je skvělé. Podíváme se, zdali bychom nemohli něco upgradenout. Máme podporu života. Podpora života. FTL. To nabíjí pohon. FTL. Umožňuje lodi uhýbat. Takže nám to zvyšuje šanci uhnout. Tohle to nabíjí naše štíty. Every shield can block one incoming shot. Aha.
Takže kdybychom si teďka koupili další, třetí políčko, tak se nic neděje, ale až u čtvrtého dostaneme další štít. Mám teď chuť koupit dvě věci, a to štít a motor. A vzhledem k tomu, že to nemám čím nabíjet, tak bych nejradši koupil tohle, ale pak asi nebudu mít dostatek peněz. No, uvidíme, pojďme to koupit. Tak, výborně, to je nakoupeno a teďka asi do štítu to dávat nemusím. Dáme to do pohonu, uvidíme, jak se nám zvedne, a o 5% se nám to zvedlo, tak to je skvělé, tak pojďme skočit rychle. Do obchodu nepůjdu, protože jsem právě utratil více jak polovinu našich peněz, tak pojďme zkusit, sám třeba ještě něco získáme. A nepřátelská loď, rebelové. No samozřejmě nás chtějí zničit. A pozor, mají drony, takže musíme rychle vyřadit štíty, zbraňové systémy a ovládání dronů. Pojďme, co bych mohl, no nemůžu, potřebuju ještě jeden ten bar navíc, abych mohl tohle zapnout. Ten dron mi nic neudělá, ale je to nepříjemné. Pozor, raketa a zničila nám, a teď dron, laser, zasáhli nám. Ošetřovnu, pojďme ji rychle opravit, máme nabito, pojďme zaútočit. Sem a sem. Tak, to byl poměrně slušný zásah. Pojďme zničit ovládání dronů. Ty nás štvou. Ha, ha, ha. Nedokáží uvěřit, jak skvěle vybavení jsme. A chtějí, abychom je nechali žít. Když často nechávám nepřátelé utéct, tak v tomto případě udělám výjimku, protože rebeli utíkat nenecháváme. Nepřijímáme vaši kapitulaci a chceme vás zničit. Pápa. Jedno palivo, jeden drone part a 33 scrap. Výborně. Pam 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 pam. Ej, já se divím, proč nemůžu startovat, protože nemáme pilota. To se většinou tak stává, že nemůžete letět, když nemáte pilota. A pojďme ještě nahoru, to bude dobré. A pak to stíhneme ještě dolů do obchodu. Haha, narazili jsme na malou opravnou stanici se stovkami dronů, které jsou schopné nás opravit. Obdrželi jsme automatickou zprávu. Neznáme vás a je nám to úplně jedno, kdo jste. Ale tohle je správné místo, abyste se nechali opravit. Takže se necháme opravit. Problém je, že tohle je automatizovaná stanice, takže nás opraví i přes to, co potřebujeme, to znamená, my nepotřebujeme ani 5, ani 10, ani 20. Potřebujeme míň. Nechce se mi zbytečně platit 10 za něco, co nepotřebuji. Takže budeme ignorovat stanici a skočíme. Skočíme sem. Doufám, že nepřijde ten obchod. Dorazili jste do obydleného sektoru. Jeden z obchodníků, zdá se, vysílá požadavek pro žoldáckou loď, která by mu pomohla. Odpovíme, ano, odpovíme. Zdá se, že jste slušně vybaveni. Jeho loď, alebo loď s jeho zbožím, má týden zpoždění. A
ty blázni letěli přes piráty obydlené území. Takže myslím asi, že víme, co se stalo. Pojďme to přijmout a uvidíme, co se stalo se zbožím tohoto obchodníka. Ano, přijímáme tento quest, který je zde, jenže my potřebujeme sem do obchodu. A snad nám to vyjde. Loď Engi nás volá. Takže vidíte, zbytečně bychom platili 10 scrap za opravy, které nepotřebujeme, a tady stačí platit 4. Takže to je všechno. Nakoupíme nějaké palivo. Tak, tady jsou nějaké drony. Opravný dron, obranný dron a antipersonal. Antipersonal máme, takže toho nepotřebujeme. Defense máme taky a opravný dron. Ten by se hodil, ten by se skutku hodil. Problém je, že nemáme power. Co je za zbraně? Nemůžeme si koupit ani to, ani to. A tohle máme lepší. Pojďme nakoupit opravného drona. Tak, zkusíme takhle. A ještě si přidáme jeden do energie. Protože jinak by ty drony byly napřed. Teď ale můžeme aktivovat toho opravného i toho obraného. Případně vložit ještě jeden bod z reaktoru do motorů a tím zvýšit o dalších 5% možnost úhybných manévrů. Vidím, že nepřátelská flotila se blíží. Tohle bude opravdu těsné. Doufám, že jsem to nepokazil. To by bylo nemilé. Dorazili jsme do zoltánské výzkumné oblasti, nebo respektive do zoltánského výzkumného zařízení. Provádí nějaké genetické výzkumy. A ptají se, zdali naše posádka by nechtěla projít nějakými skeny. Ne. Děkuji, žádné skeny. Na to jsem viděl až příliš moc epizod Star Treku a Hvězdné brány, abych nějakém neznámé laboratoři nechával dělat výzkumy na svých členech posádky. Ne, díky, nechci. Naschledanou. Pojďme splnit quest zde. Ano, dorazili jsme na poslední známou lokaci, kde se nacházela loď, která mířila za naším známým obchodníkem, tak můžeme pokračovat. A narazili jsme na několik poškozených lodí, které se tak vznáší mezi troskami. Tak zdá se, že ta loď podvedla obchodníka, vzali si zboží. Tak ne, tak pozor. Tak zdá se, že všechno špatně. Zdá se, že piráti je napadli a mají tak poškozenou loď, že si mysleli, že umrznou, ale naštěstí jsme chtěli zachránit. Wow. No, problém ale je, že co si vybrat? Možnost číslo jedna je, že slíbím, že doručím náklad a zeptám se někoho z ní, zdali by si nechtěli přidat k mé posádce, anebo vzít náklad, ale vyložit je na nejbližší stanici. Problém, že já nemůžu zpátky na tu stanici, kde byl obchodník. Takže nemůžu doručit náklad. Musím vzít dvojku.
Pojďme ještě sem. Musíme prozkoumat, co nejvíc se jde. Obdrželi jsme volání o pomoc od blízké lodi Engi. Aha, jo, hrozí jim nebezpečí nějaké. Pojďme odpovědět. A pozor. No jasně, jak se dalo očekávat. Na Engi loďi útočí mantisové, tak pojďme Engi bránit. Oh, mantisové zautočili na naši základnu, to je ne... Jak se dostali na naši základnu? Nemají přece teleporty. Pojďme rychle bojovat. Engi se sice snaží, ale... Musíme ho rychle zachránit. A musíme poslat Aničku, aby bojovala taky. Protože tohle to nezvládáme. Učí nám kamerový systém, to je nepříjemné. Anička to asi brzo schytá. Pojďme zpátky poslat Engiho a Pepika. Aha, jejich loď byla zničena. Ještě se ale musíme vypořádat s tím hmyzem, který máme na palubě. To bude ale nepříjemné. Útočí nám na naše otevírání dveří, to je... Mě zabít rychle. Už mě to nebaví s nimi. Kudlanky. Výborně. Běž ke štítům, Pepík opraví kamery a Anička mu pomůže. Tak a ty se budeš ještě vyléčit, protože potřebujeme plné zdraví. Tak, všichni vyléčit. Engi vyléčen. Matěj vyléčen. Anička vyléčená taky, tak pojďme tady k patky motorům, ty pojď. K řízení a můžeme skočit. Výborně. Skočíme sem. Tak. A zase další jedna z těch rebelských automatických stíhaček. Zdá se být deaktivována. No, můžeme se pokusit stáhnout nějaká lodní data, anebo... Nebo tu loď rozebrat aspoň na nějaké užitečné součástky, no... A není příliš nebezpečná tahle automatizovaná loď. Pojďme se pokusit stáhnout data. A samozřejmě se to nepovedlo a reaktivovali jsme umělou inteligenci, takže se loď aktivovala a útočí na nás. A pojďme se rychle bránit. Nabijte všechny lasery a rakety, všechno, co máme. Těžký laser bude nabit, těžký laser nabit, palte na zbraně. Těžký laser minul záhadně. Těžký laser znovu na motory, zásah poškození, palte, burst laserem.
Na motory. Zničeno, výborně, to byla hračka. A ještě ke všemu jsme dostali jednu raketu, jeden drone port a 31 scrap, to je skvělé. Tak, pojďme otázka je, zdali teďka vyměnit tady antipersonal drona za... Víte, já jsem mohl použít to z toho opravného drona, ale tam bylo spousta. Použijeme antipersonela zatím, v případě, že budeme zase, že nás zase nalodí, že se nalodí nepřátelé, to by mohl pomoct v boji, případně můžeme ho aktivovat, máme volnou energii. Tak a pojďme už pryč z tohoto sektoru, protože nepřátelé se poměrně rychle blíží a máme v patách. Tak. Ou, obchodník s otroky. Takže si můžeme koupit jednoho otroka a osvobodit ho samozřejmě, že jsme žádní parchanti, nebudeme si držet otroky. Což nás bude stát 45 scrap. Můžeme taky zaútočit toho parchanta, anebo ho ignorovat a jít dál. Což to je, další člen posádky by se i hodil, ale... Zase zaútočit na něho a zabít všechny otroky, kteří jsou na té lodi. To se mi zdá trošku drsné. Zvláštní. Dilema. Zaútočit na něj nebo koupit? Pojďme koupit jednoho z otroků. A máme dalšího otroka a dalšího otroka. Dalšího Engiho Grozoli. Grozoli je z Ruska. Grozoli bude pracovat. Kde bude pracovat Grozoli? Kam ho posadíme? Má nějaké zkušenosti? Nemá žádné zkušenosti Grozoli. Grozoli zůstane u štítu. Bude se svým kamarádem Matěj z Francie. A pojďme skočit do dalšího sektoru. Tak, máme na výběr z dvou cílních a máme na výběr ze Zoltánského sektoru a z Engiho sektoru. Takže můžeme to zahrát na neznámou kartu, což je Zoltán. A se Zoltánem jsme zatím měli jenom jedno setkání a jednu zkušenost. Velmi krátkou, protože jsem odmítl se podílet na jejich experimentech a hlavně experimentovat na mé posádce. Ale s Engi máme dobré zkušenosti, to by mohla být snadná cesta. Navíc máme tady Matěje a Grozoli, takže bychom mohli v klidu proplout tímto sektorem. Pojďme na to, nebo nechceme zbytečně riskovat. Tak. Ano, výborně. No a to bude pro toto video vše. Dostali jsme se do dalšího sektoru a postupně se prokousáváme vesmírem. Blížíme se ke konci, ovšem nebezpečně nám šlape na paty nepřátelská flotila. Zdali nás dohoní, to se dozvíte v další části takového Let's Play FTL. Já vám děkuji za pozornost, že jste sledovali moje video. A těším se na příště. Čau.